Čau lidičkové. Já jsem se rozhodla, že tady si hezky zahraju prostě úžasnou hru. A já vždycky tak jako fakt tak hodně ráda prostě to komentuju, jo, prostě. A rozhodla jsem se jako zkusit to jako nějak, jako abyste se taky se mnou zasmáli, jo, prostě tak to zkusíme tady takhle hezky. Prostě vlastně si zkusím zahrát jako s tím, že vlastně se na mě budete hezky jako koukat, jo, a já tady jdu na event, já neumím moc anglicky, tady se omlouvám. Každopádně teda, jo, já se teda tady takhle, možná tady uslyšíte jako hlas, jo, a ne, tak to. Jak když si budeme připojovat na eventy. Když se budeme připojovat na eventy, no. Ale Tak to bylo číslo. uslyšíte tady moji partnerku, jo. A počkejte, teď já musím tady číslo dát. Pardon, že mi to tak trvá, já mám zrakovou vadu. Takže to bude docela dost randa. Hrajeme spolu, no, ale vy mě neuslyšíte kvůli vzdálenosti a kvůli tomu, že tady prostě v tom nechci figurovat, mám svůj projekt. Jo, takže tak, ale tak jako ona mě do toho nacpala, jo, protože právě já jsem ještě chtěla říct, že... Spravuju jí kanál, takže mi tam můžete napsat a já vám možná někdo odpovím. No, takže já jenom chtěla jako říct, že jako řekla, tyho, nechceš to jako, my jsme si odpoledne, jako prostě, jo, jsme si Dobrý, pojď hrát, zahráli a já vím, a já mám vždycky, počkejte, já nevím, co si vybrat, tady to. A normálně jsme prostě si právě jakoby zahráli několikrát spolu, jo, a ona jako říká, ty to komentuješ tak, tyjo, že tyjo, začni to natáčet, ne? A jako říkám, tyjo, tak jako dobře, no, tak jako já, počkat, teď tyjo, zase, kde to je, tak jako, že to začnu jako natáčet, to zkusím teda, no, tak. Tohle jsi si jako nevšimla, jo? No, nevšimla, říkám, zraková vida. Slepá, jak vole, nevím. Jak jako já to beru trošku později, že když mě to budete trošičku, jo, tak jako když to bude velký hejt, tak dobrý, ale tak to budu trošku ignorovat. Ale když to bude jako takový třeba vtipný nebo něco, tak jako zase umím ocenit humor ohledně zrakové vady, jo, to jako my umíme, jako jo. My nejsme jako jaký sucharové, jo, si nemyslete, jako. Tak a doufám, že nebudu zase tak zprostá, ale ono to právě možná bude kolikrát vtipný, takže tak, jo. Tak, teď si to musím teda všimnout, zase, vole, jsem tady, vole, utíkáme. Tak, co tady říká, že, no, to jsem si teda vůbec nepomála, co říká, že to jako, konečně, no ne, to ne, nechci, tyjo, tak se, no. Tyjo, zase jí to druhé, kdyby seděla na záchodě, no. No, konečně, booster, vole. No, nevím, co jsem chtěla říct, vidíte, úplně jsem na to zapomněla. Co ty vole mám zase dělat? Tady, no. Protože jsem začátečník, si myslím, že si vedu dobře, jako občas teda se někde jako přehmátnu, no, nebo tak, ale docela jsem dala bomby odpoledne, takže třeba to půjde nějak se tady rozehřeju. A smeták. Nějaký pudl tady. Smeták se říká psům, jako když jsou malí, že jo, tak jako. Tak smeták, pes, no, jako smeták. Pudl. Booster. No, budu trošku blbě mluvit anglicky a mě to je jedno, bude z toho sranda aspoň. A no. Ektermov a... Ektermov, ale... No, já vím, že ním dochází, vole, čas, no, jak když, ne, to je morbidní, pardon, ale řeknu, jak když je zástava srdce, tak teď jsem měla já zástavu. Opatrně kvůli YouTube, na tady ten humor bacha, nebo to půjde na Hero. Ne, tak jako zástava srdce, jako to není přímo to, jako že třeba, jako víte co, jako jo. Dobrý, ticho, lidi to chápou, dobrý. Aby to dalo, jako morbidní jsem občas dost, ale jo, bych neráda, aby... Morbiditu vynek, to když tak na Hero, pokud někdy bude, ale nevím, jestli... No, lidičky, když tak se to vystřihne, to tam potom vysvětlíme, jo, nebo čas jako...
No. To teďka zase ty kakáš tady, protože ty vždycky tak dlouho. Počkej. My máme tu. A co to je? Je to prostě stejný. Ty body. Kam? Doprči, kde jsem, vole, co dělám? No na herním poli se. Ty vole, no na jiném poli nejsem, jako. Zase zametá pudlo. No, zametej. No zametej to pudle, no. No. To já se rozjedu s těma komentama. Co bude s prostým, tak se to vystřihneme, morbidní. Tak to vystřihneme, jo. Já to stěh nebudu. Nebo to vysvětlí, snad to YouTube nezablokuje. Se tam dá neurčený pro děti a bude hotovo i staráno. Hry nesleduju jenom jako víte, jako děti, jo. By tam stejně měl být od 13, tak. No. Tak. No time up, vole. A co jsem prohrála, vole, mě prdele. Nechci, no tak chci, dobře, tak jako chci odvetu. No, já tu mezi tím řeknu, že je vytvořený Matchmaster Steam, takže kdybyste se chtěli připojit, odkaz máte v popisku. A ten, kdo by se chtěl, ten, kdo by byl línej se podívat do popisku, tak máte to v připnutí v komentáři. Budeme rádi, když se přidáte. A já už budu dělat, že neexistuju, protože tady toho nechci být součástí, ale protože se mi to co nedaří. Tak. No, bude sranda. S někým třeba, kdyby se někdo připojil a někdy nějak bychom se třeba spojili, tak potom bude větší prdel. Tak, protože se mnou se nenudíte, jo, jako teď to vypadá, že jo, ale počkejte, až to začne, no tak ty vole, ty tady bliká jak vánoční stromeček. No, vidíte, já mám spontánní komentáře, tak jako jo, to je občas moje komenty a věmi, no to je jedno. Tak, občas teda se mi nepovede řečnit, jo, ale počkejte, tak. No. Ty vole, já jsem blbá. No, tak a teď, no ano. No vole, kočička píše na počítači, nebo co to bylo, vole? Tak by... No, vykřížkuj mě, jasně. No, dobrý, já si tě tady vyšeru, ne, jak se to říká, vyšifuju, nebo vyšafluju. No, šafly hodím, no, z toho tady. Šavly! Aha, ne šafly, no to říká šavle. Já říkám, že jsem občas ostrá v tom, jako... Jo, tady to si musím hodit, no, to říkám, no. A je to. Jediný, na co se dají vážně největší bacha, je N-word, jo? Jo? To já neříkám. A jsem v koncích, ty jo. No, to jsi tak či tak, vole, s mými body. Dobře, vole, tak jdi do prdele, vole. Tě tady vyťukám, vole, a co ty je? Ne, zelenou špínu. Bažina. Zelenou špínu, já jsem tak jako, zelená špína je bažina. Zase píše kočička na počítači, dobrý. Přesně, tyjo. Vyhekovala mě tady. Mě tak vzpomněla jsem si teď, jako že jsem odpoledne sledovala video od youtubera Vítka, který má teda taky mimochodem event, jo. Nebo jak se tomu říká, ten tým, jak se že to jmenuje, VTuberové, jo. To nemá, protože ho to koplo za neaktivitu. Fakt, jo. Jo. Chudák. No tak to, dobře, no, ale tak normálně jsem si vzpomněla, že jsem byla vyhekovala, tak jsem si vzpomněla na to, že se tady s Nalčouča, nebo kdy tyjo, bavili, že jsem malem řekla whiskybidovala, tyjo. Já už jsem se nakazila kvůli nim taky, já jsem, vole, ta Z, ne alfa, tyjo, ta generace, já nechci, tyjo, co mám dělat tady? Já nechci, já prostě, tyjo, nechci tohle používat, protože já vůbec tady tomu vůbec nerozumím, ale to vyhekování, tak mě úplně, jako jsem si vzpomněla, že bych měla říkat whiskybirovat, tak tyjo, fakt jako, no,
Nechci. Co, teď mě vykříčkovala, teď mě vypla, teď mě zrušila. No ano, si zahraje normálně. Já jsem tady byla jenom na začátku. Tak a teď počkejte, teď si dáme, zkusíme nějaký event, jo. Tak, teď to je začátek, ano. Tak no, tuk, ano. No, kolik jich tam je, nevím, dobře. Předtím mi to šlo, asi 3krát jsem vyhrála, tak uvidíme. No, dobrý, no, dělej. Tyhle. No, no. Co je? No, tyhle. Tobě to opravdu jako... Teď dívejte se, jo, jak ten event... Tady, počkejte. Musím to proměnit, protože mi se tohle... Takhle se mi to nelíbí. Takhle se mi to líbí. No, takhle už je to zase horší. Tak, a já už mám jenom ty... Super. Nechci být nechci být červená. Nechci být semafor. Červená jak semafor, chápete, jo? Potom. Ne, to, tak to bolí. Nebože. Vyslíš mě? A pust mě dál. Bráno kouzelná. Počkejte. No. Jako... Dělej. No. Můžu můžu hrát dál? Můžu, ale nevím, jak mám teďka hrát. Ty vole, já chci hrát dál, ale nevím jak. Ty vole, tak do toho nemám líst, vole, když nevím jak. Fakt, já jsem nemožná. Tak. Počkejte. Booster, já jsem opravdu... A ne, tady jsem mohla udělat takovou kravinu. No ne, kravinu ne, teď jsem udělala kravinu, víte co, jako, jo? Jsem udělala kravinu a opravdu jsem si podkopala vykopala hrobku. Jako v té hře, no, tak... Humor je fakt za hranice, občas víte, omlouvám se. Tak. Ne, nechci bejt. Nechci bejt rudák. Jak noviny Rudé právo, no. Jsem nevěděla, že to mám říct, dobrý, to se když tak jako upraví nějak, jo. Tak, jak dál tady? Jak dál? No, zkusíme to takto, no. Sice nevím, jestli mi to povede. Já fakt jako kvůli té zrakové vadě opravdu nevím, co jako zvládnu. Protože, dobře, no. To na moc není dobrý tohle. No, booster ready. Ničí tyto ledy, Fakt jako, nevím. To ne, já nechci být červená zas. To nechci být červená, proč jsem červená? Pak jsem tu někoho zamilovala, nebo co, že jsem červená, ale... No, to je teda opravdu... Co mám tady dělat, jo? No, no, to je jako... No. No, tak nic. No. Kámo! Tak to jste se posmáli jste se v kině, já jsem vyhrála. Kámo, já jsem Friends Fiesta? Co znamená jako fiesta, jako teda... Fakt nevím. Ale já jsem fakt... To tam není teďka vidět. Jo, no tak... Tam je zvuk toho screenshotu. To mě nebaví, to je hnusný. Jako nevím, lidičkové, ale to mě to jako... Úplně mě to ufujte. Mně se to vždycky nelíbilo. Počkej, tak vyhrála jsem nebo ne, že tam bylo tak jako, co to má znamenat? Je to jako nějak, víte co, tak já na to kašlu. A jdu si tady zahrát s někým random. Tak schválně, jo? Teď sledujte moje komenty, uvidíme, jak na tom budou moje komenty teď, jo? No, tyjo, ten je tlustej, to je prase nějaký zas. Kámo, no aspoň, že hrajou první, tyjo.
No, kámo, tak to je nějaký ty, jak jsem nic neudělala, co se to stalo? Proč to hraje za mě? Já hraju a ono to... Vidíškové, proč to hraje za mě, když já nehraju? Nebo... Jako, já hraju, ale nějak jako to... Nechápu to, tak. Nevadí. Dobrý. Jakoby, no, ready jako jsem. Jo, to booster je ready. Tak. No. Tak, to bude krásný. To už mám, myslím, dost, jakože... Mám jako tu výhru... to jsem kráva. Tak ty modré hvězdičky nemám, dobrý, tak si to sežer. Stejně mám 55 bodů a ty máš 0, jsi 0. Jsem vám, jestli tam jako je někdo jako hodnej, tak já... To jenom se dá, jo? Nic, jako... No to byla někdo hodnej, ty vole. To nevím. Ne, booster. Ano. Ano, moje bombičky. Jedu bomby. Já jedu bomby, tak můj booster taky musí jít bomby, že jo? Jet, no, prostě jít, jako neumí chodit, ale... Bu. No. No, bu a všichni se mě budou bát. No, máš jenom 28 bodů. Růžový prasátko. No. Máš ty nosní dírky jak... No. Jak černou díru. Ne, co jsem... Dobrý. Takhle, lidičkové, takhle se to dělá. Takhle se tomu... Jako, nevím, jako co se tím říká. Ano. Ano. No nesměj se. Jo, ona se směje radostí. Já se směju, nebo... Já to nerozumím. Tak. Teď hraje jako... Dobře. Jako o 50 bodů přibližně. No konečně, tyjo. Prsk. Hovínka tady žlutý, no. Háže. No. Konečně už se vykakal ten jeho booster. Tak. No a já... Tady musím dát. No ano. Co třeba? Tady. Ťuk. Kdo je tam? Robot. Booster. Já jsem master a dávám booster. Tak nevím. Ty vole, ty seš kokos. Ochablej. Osamocenej. Rozbitej. Ha. Aha. Proč se směju, když nevím, jak dál? No, tak, už vím. Jopi. Tak, hele, booster. A booster. Nemáš na mě. Nemáš, mám 159 a 68. Pardon, za zvuk. Ono to nejde. Ono jako v průběhu videa jde jako i screenovat. No jasně. To je hustý. Zelený hovínka, fuj. To je nějak jako špenát, no. Jo, no. Jako... Pro někoho možná ty komenty budou cringe, ale ono zase jako stojí. Najde si to své publikum. Neboj to screenovat, protože se to natáčí. Já jsem fakt kráva. No, dobrý, vidíte, já to mám zaznamenaný na obrazovce, prostě, Jsem to jako chtěla mít podle fotky, tak já se omlouvám, ale jako, já to chci jenom jako fotku a nechci to potom fotit z toho videa. Takže, to fakt prostě nejde, já jsem nemožná, vidíte to? Tak. Ale to je taky, kdybyste něco vyfotili, já vlastně screen fotím, dobrý, tak nic. Mám plus 50 pohárků, yes, a mám asi, to není kačena, to je nějaký master mint, jakoby, Mastermind. Tak ty vole, to si užiješ. Jeden z nejlepších boostrů, vole, ve střední kategorii. Použij si ho. Tak jo, no. Jde ti to rychle. Jde mi to rychle, tak počkat. Tak, další hra. Teď uvidíme, jo?
Kdo z koho? Jaký máš booster? No, plačící nějaký. Tak to je rovnou, to máš prohraný. Já nevím, tam nějaký růžovej, takovej, nevím, buď je to ten pudink nějaký rozpláslý. No, asi, pravděpodobně. Ne, to je nějaká, podívej. No říkám slime. Aha, jo? Já mu tomu říkám pudink, lidičkové, prostě pudinkový. Poprvé si tomu řekla dort. Dort, jo, dobrý, tak. Já teď toho jsem měnila, no, protože jsem si potom řekla to v té hlavě. Tak dortovo, pudinkovej ten. Slizák. No, slime, no. Konečně, jo, se mi to dostalo na řadu. Spratku jeden. Tak. Čo, a já to jsem si teda nezahrála moc. To je šmejs tohleto. Teď máš už 66, jo, to počkej. No tak to ne teda. Pfa! Tak to ne. To ti nedaruju, kámo. Ty, to snad. No počkej. Já ti ukážu. Pikachu. No, booster, konečně, ty. No, já mám zase fialový, tady hovínka, no. Jo, mám. No, 31, dobře, tak. Fajn. No, pudinkový slime, dobře. No. Tak třeba mám ještě jako možnost vyhrát, jo? Kurník šopa. No tak možná tak tohle jsem asi prohrála. Ale jako... Myslím si, že i tak se vedu docela dobře. To je, proč jsi změnil ty blbé? Jo, pro svůj prospěch, viď? Šmejde. No, počkej. To... Co mám dělat, jako? Kurva. To není vůbec vtipný. No, tak jsem prohrála, no. Tak to berte jako, jo, jako -1 booster, no, to je fajn, ale berte to jako, jo, že trošku teda jsem teda jako aspoň mám nový ty samolepky, který si teda chci dát. Kam si to mám dát? Tady. Podívejte, jo? Tak. Nevím, kolik jich to teda potřebuji, těch samolepek, ale... 20 typů, nebo 12, že je v každém albu, já nevím. To tam bude asi napsaný? No, asi jo. Dobře. Co to je tohle jako? Na co tam koukáš? Na hru? Děkuju za... Děkuju! Už si mi odpovědět nemohu. Na co koukáš? Na hodně. Rovnou si mohla říct na displej, vole. No, event tam by... Aha, ty vole.
tak to jo, tak počkej, ale kurva, no. Dobře, musíme se dát těch 160 tam těch. Hodně štěstí. To se nějak dám. Dobře. Tyhle, to jich nemám už moc teda. Kámo, co mám dělat? Co mám dělat? Je to v prdce. Potom musím prohodit. No. Aspoň, že tak. Že mi to takhle pomohlo hezky. No. Kačenka jezdí kačenka, no. Pojeď si na výlet, tak. Výletuj si hezky, já potřebuji být výletovala kačenko. Tak. No. Co s tím teďka, že jo? No, teď mu já udělám kravinu, nevadí. No. Hvízdej si, jo. Mám 97, no tak dobře, to jsem nedala, vole. Jsem nedala. Cože tam, co? Nevím. To je už 118, tyhle, poslední ten. Kámo, tak to jsem v prdeli, no. Out of mouse, no to vím taky, ne. Co se stalo? Jakože to... Aha. Počkej, tak... No, tak... Kámo, to vůbec. To teda jako lidičkové vůbec jako netuším. Zkusíme tohle. Zkusíme tohle. No. Ty kráso. Ne. Ten booster, tyhle. No, konečně. Pomož mi. Oranžový hovínka, pomožte mi. Čekejte, tyjo. Třeba mi... Ne, čekejte. No. No, kladívko, prosím. Dobře. No, tak to bude hodně zajímavý. Prosím. Ne, to jsi mi nepomohl. Teda, zlobivej, vošklivej. No, to je hezký, teda. Fuj. To je fuj. Nelíbí. No. To je hnusný, to je moc hnusný. Co se to stalo? Znova play, jo, no tak to už teda nevím. Jo, takhle, že já z toho získávám peníze?
Tak schválně, co získám teď. Jako předtím se mi to povedlo, lidičkové, jo. Takže teď já vůbec nevím. Hlavně nevím, jak dlouho teďka už jako vám tady jako nahrávám to video. Jo, jako já vnímám tu hru a jak to, že začal jako je hned booster, co to je, co to znamená, jako? No, podívejte se, no to jako já tak, když mám těžší booster, tak jsem horší a tak to je, jsem nějaký, jak se tomu říká, boomer, nebo já nevím, no prostě. No, stejně mám 34 jenom, jako. Pochopíte to někdo? Pochopíte to. No vy jo, já to si nechápu teda. Ty vole, jsem slepice. No. Vejce nesnáším, ale teda jako, ne, jako vajíčko taky nemám moc ráda, ale jakože nesnesu, jakože i já jsem... Nelíhneš, ty vole. Já je nelíhnu! Já se nelíhnu. No, bombičky, jedu bomby, no, tak, ano. Tak. A teď, no zase, jo, 60, jenom prostě 60, chápete to, jako já nevím, co s tím. Tak. Předtím se mi to podařilo. Zrovna to nádám, tak mě se to nepodaří. Nepodaří. Pro vás se mi to prostě nepodaří, protože je prostě noc, už je temno a... tak. Dobře, klid. Tak já to dělám takhle. No, to jsem si... No, bu, prostě. No. To je... Teda vůbec... No tak počkat, tak já zkusím tenhle event. Teď to nebudu zkoušet event, já jdu hrát. Radši pro změnu, protože tohle je risk. Koho? Vado. No. No tak ten má raketu, tyjo. Tak to já z něho vyletím na Mars asi teda. No to je hajzlik, v noci chtějí hrát, tak počkej, to já vám nandám teda. No, tak tomuhle zrovna ne, tyjo. No, tak. Raketový expert. Tak a teď jako co, zase. Nevím. Čti si na tom hajzlu radši noviny a nehraj, protože no, jsi na záchodě a nezajímá mě to, radši prostě, no, podívej. No. Vždycky, tyjo, vám to trvá, jak když, no, než prostě vykonáte svoji potřebu, tak, no, to je lépe řečeno. No, já to vím. Vždycky si to hajzlík přebere a potom si rozmýšlí, jak no, kladívko na hlavičku svoji si použij. Ne na hru, radši si ťukni a budeš spinkat. No, ale jako... Ale jako spinkat jako třeba ne silně, jo, aby to nebylo zas tak jako by špatný potom s váma. Otřes mozku radši ne, jo, to nic, ale jako aby si zrovna ty se mnou nehrál, protože ty mě jako vadíš hrozně, takže... Ty vole, aby měli jako... Aby hůř hráli, já potřebuju 1000 pohárků. To, prosím vás, lidičky, to berte s přehledem, jako ne, samozřejmě bych nechtěla, aby se někdo ťuknul kladívkem do hlavy, fakt nepotřebuju. Nepotřebuješ 1000 pohárků. Ne, ale to tak, kdo hraje tu hru jako proto, aby byl nejlepší, ne, to prostě musí... No já jsem nejlepší, mám 1000. No, tak jako... to počkej, ty jo, až... No. Co jako, že vyhráváš? Počkej, co? Ty, jak to, že mám 65 bodů? No, on mě přelstí, dobrý, teda před tento anonc. No, teď bude mít víc, no, ano.
No. Bude mít. No. 66. Proč já? Co? Jak já? WTF? No takhle, no jasně, chápu. No vyhraje, ale no o kousek asi. No pokud teda ten bude jim booster. No, tak asi od třeba 30 bodů vyhraje, nebo já nevím. Ty vole, no o 1 bod? Tak to mě sejří, ale jak hrozně. Kam já nemám. Lidičkové, co mám dělat? Co je? Nějaká želvička? Nebo co to je vlastně? Nevím vůbec, co to je. To ještě kousek. Kámo, tak. To mě neuvěřitelně. Víte co, jo? Já vůbec nemůžu. No, vůbec nemůžu. Fakt, jo. Dobře, no. Tak zkusíme, jo? Buď vyhraju, nebo ne. Tak, počkejte, jo? Počkejte. Co to zase jako je? Jo, on hraje, já myslím, že jsme... Noc. Mozek prostě si myslí, že spím, víte, jako to je takový, jako samozřejmě, že nejsem náměsíčná, jo, to... Sjeď tou lištou, jakoby dolů, aby si lidem ukázala čas, aby věřili, že fakt jsi takovej magor, že točíš v noci. No. Jako podívejte, počkejte, no tak teď hraju, víš, teď jako nemůžu, teď jako počkejte chvilku. Nepleč, no, nebreč, ve. No, to bude dobrý, ve. No, za maminkou nepůjdeš, prostě. Podívejte, vidíte? V noci, v ráno. Žádná v ráno, ale ty já hraju, pane bože. No, hraj. Muster ne muster, zase. Mustek, no. Tak. No, takže vidíte, ve 3/4, protože prostě, to je prostě, ono to tak jako přišlo, prostě, to mi řekli, mám natáčet, tak jsem říkal, tak ty jo, tak mi vytvoř jako kanál, YouTube, jo, jiný ne, no a pojď hrát prostě, jako jo, prostě potřebuju, jo, jako, kolik jako vydělat, kolik třeba, jo, i prozavu lidem, dobrý, tak jako baví vás to komenty, jo, jako teď to vypadá, že jsem nudná, ale nebojte, ono jako. Teď to rozjede. Jí tady tím dostávám čas, jo, teď jako, no, tyjo, klobouček, no, vysypej si, vole, penízky, no, jako sice že mohl dát na charitu, ty vole, ale a když jsi takovej snob, tak tyjo, tak si je použij pro sebe, no. Sop je sose. Tyhle. Snop nebo sop, počkej, sobec je sop, nebo to je... Ne! Já, počkejte, to už, ne, ne, zapomeňte to. A nebo víte co, nechte to být. Hele, lidi, já vám řeknu vtip. Nejsem. Víte, proč sobě nenosí dárky v Česku? Protože stejně všechny krade Fiala. Takže ono to jde na stejno. No. Takže dobrý, no. Prostě snop a sop a všechno tady tohle. Z klobouku to mohl vysypat jinému nějakému, kdo to potřebuje, ale on si to vysype do hry. No, tak počkej, já ti za to ukážu tady, jako, co znamená, tyjo. Co znamená i pomsta sladká. No, počkej, ve. To předve... Tyjo, podívejte se. O 1 bod jsem vyhrála. Takže mám plus 50 pohárků. Vidíte? Vidíte, jak je to lehký? No, vidíte. A teď jsem získala něco jako, nevím co. To je kolo štěstí. Enjoy.
No tak doufám, že aspoň ano, nějaký tady prasátka. Jo, ono to je vlastně hra prasat asi, nebo já nevím. Vypadá to tak jako... Pardon, já jsem trošku upištěna občas. Takže doufám, že... Tak, no, jako jenom občas. Jako. Haha! Prase mi zakývalo. No tak pojď. Tak, nevím, co, chtěla bych tak jako penízky anebo booster. Co by bylo lepší? Booster. Napište někam klidně teďka, jo, to co jako než to tady zatočím. Co to vlastně, jo, co si myslíte, že to bude a já si myslím, že to bude booster, já bych chtěla třeba jako taky asi teda booster, ale no, budeme si to přát, jo, zkuste tam napsat, co to bude. No pojď, prosím. Pane bože, penízky to byly. Tak za penízky si kupuješ boostry, víš co? 325? Hezky. Počkej, ale... Jak mám zpátky? Já potřebuji zpátky. Jo. Tak ale teď chci zase ten event nějaký. A koupím si za to... A pak to asi ukončíš, ne? Nebo pak můžeme dát ještě spolu jednu hru a pak to ukončit, ne? Jo, a počkej. Tohle, nebo jaký nejlepší a za kolik to je, mi řekni, já tam nevidím. Aha, nejlepší za těch 200. Za ty 200. Dobře, no. Tak doufám, že to mi teďka pomůže, ale jo. Tak, jestli mi to nepomůže, tak se... Víte kde. No, dobrý, dělejme. No. No, tak prosím. No. Vypadá jako kdyby, vole, bych se ho měla bát nějakého toho lva, nebo co to je, ďábel, nebo... Já nevím. To bude nějaký hovor. Co to bude? Nějaký Tak tohle. No, to je jako možný. Teď jsem měla bombu a blesk, tak jo, tak nice. Ano. Nějaký hovado. Nějaký prostě, ale mistr prostě, jo. O zničení nějakých bloků, nebo jak to mám nazvat? No, tak. No. Tak, teď nevím, musím to proměnit. Mám 3krát, jako, cože jako i s tím dobrým boosterem to nebudu mít, jo. Co si jako děláš? Děláte si prdel reálně, když to řeknu takhle hodně? Blbě. No ty vole, tak to si děláš. Tak já ten booster jako, podívej. Já jsem ho prostě jako nevyužila. Odpoledne jsem říkala, že to je gamble. Tady se to potvrzuje, máš tu video Duka? Ne. No nic, no tak to je jedno, no, tak mám už jenom zase jako... O 200 chudší, na to si zvykneš, zvykla si zdrátě, tak nic nevěře. Kámo, ty jsi mi poradila, vole, to, tak a teď jako já nevím, co stojí s tím, vole. Nic. No debil. To nejde, prostě. Kámo, já to prostě pokořím. Já to prostě musím pokořit. Chápeš? Já to prostě dám. Ano, prostě good luck. Tak. Ano, vole. Prostě, věříte mi? Napište někam, jako jestli věříte, jako, nebo ne, jako, protože já si jako, vole, věřím, jo. Když někdo věří, je to lepší. Prosím. Prej zachránil několikrát neloču zelenýho vínko, prostě takovýhle ty taštičky, házecího vínka, nebo jak to mám nazvat, tak uvidíme, jo. Tak to proměníme. Aby se nestráceli čas. Protože, jelikož to je vždycky v háji, no, tak ty vole, to už není možný opravdu se mnou. Podívejte se na to. Co mám jako já s tím dělat tady? To opravdu jako...
prostě říkáte, jako co to má znamenat, protože... No. Co je? To jako... To je takový nesmysl. Proč mi to šlo? No. To je výborný. Booster ready. Ale ty vole, on mi nedal to, jak potřebuju. Kamo, jak jsem to mohla povíct předtím? Takový nesmysl. No, takže nahrávala asi 47 minut. My se omlouváme, nám se to tady nějak Kolik tam je gigabajtů, to já nevím. Vyplo. Nahráváme furt? Jo. Dobrý. My se zkontrolujeme potom, ale důležitý je teďka to, že pojďme dát poslední hru, ty vole, spolu a pak to pojďme ukončit, je to už moc dlouhý. Já tady s dovolením namačkám kódík. Vytvořím teda svým telefonu. Jo, tohleto. Tak. Kód. Jasně. 275, 90. Tak. Jdeme na to. Vyber si boostík. Doufám, jedničkové, že to bylo aspoň někdy trošičku vtipný. Co je po tamtom nejlepší, jako po tamtom, protože já na to už nemám, na tom. Nevím, na co mám. Ty máš 125, hele víš co? Ale si to nechci vyplejtat, když to je jenom s tebou, takže to už je jedno. Kámo, no, tak. Omlouvám se, že jsem čukala do mobilu, to bylo slyšet. Promiňte mi to. Sorry, jako řeknu. Tyjo, na začátek se omlouvám, ale fakt musím. To jsem si fakt pomohla. Kurník. Jo, dobrý docela. Ne. To já nevím, jak moc dobrý. Já se omlouvám. Doufám, že vám neodvodím uši, že jsem tam zaťukala to. Jak ti mám dělat tohle? Hrát. To je, jak už vím, co jsem to předtím chtěla říct. Že mám vždycky takový pojmy jako odpovědi, jako takový úplně jednoduchý, na druhou stranu takový úplně, jako, že koho by to napadlo. Protože říkám, no třeba jako něco jako, co to tady je, nebo já nevím, nebo co to je, a říkám dobrota. Jo. A potom jako, no, jsem udělala kravinu. Asi potom jako teďka, tak co tady mám dělat, a já jenom hrát. Jednoduchý, jak jednoduchý. Jak někdy tak vtipný. A je. Tyjo, fuj, strašidelný děsivý, ale chobotnička, vole, strašně, zakousla serio. Zakousla se do, jsou množící si chobotničky, nebo zakousla se do hry tam a, ne. Ty jsi... No to já ten booster ani nepoužiju, tyjo. Nevím, tyjo, to... Tyjo, nepoužiju booster. Tahle hrací deska je pěkně na hovno. No, tak jako mně to taky připadá, jako... Že za to nemůžu já, ty vole. Kdo to dělal tohleto? Nějaký debil. No nějaký idi. Nějaký idiot. To je protože tyjo. Podívejte, jako co. Já chci použít booster a nemůžu ho použít. Jak ho mám použít, když ho nemůžu použít? No, to je skvělý, no. To se teda... Ale ještě jednu hru, to není fér vůči tobě. No vůči mě to nezajímá vůči mě, ale spíš jako ten...
No jako spíš jako, že já fakt nemám šanci vyhrát, prohrát, nebo prostě hrát. No, ale rozmnožující se chobotničky zase. Aha. No, finál, tyjo. To nemůžu, až teď, tyjo. No, to ani na to nemám. Prostě, no. No, kdyby tak jako... Prostě... Co dělat mám? Hovno, pardon. No, ani ten booster tě nepoužiju, no, jsem nepoužila booster, no, zase, to jsi mi tam mohla dát ten lehkej, no. To jsem zbytečně mohla vyplejsvola prachy. Kámo. Tak tohle. No, množte se, no. Hlavně ne u mě doma, jo. No ne, jako tak, jako nechci mít chobotničky, že jo. Je to jo, tak zase, já nevím, tak jako tvoříš něco na tom záchodě, nebo... Hlavně se jako nevyskočil stropu z toho. Ty vole, tak jo, poslední hráči to. Ty jo, ale já použiju nějaký, nepoužiju asi. Kámo, já musím použít ten klobouk. Tak to je nahoub. To je na houby. Jako i když prohraju, tak to jako prostě mi zůstane, nebo to taky odejde, když to je s tebou? Ty vole, fuj. To jsem se fakt lekla. Už. Kamo ta deska. Ty kráso jako, ale ty Dele, ty vole. Že tohle deska nebude přát ani mě, tak už to není. Vonče mi než o protekci do háje. I ten Matchmaster bude ti dát protekci. To snad není možný, ty se podplatila tajně. Ale hovno. To nevím, tyjo, co ti sponzorujou, tyjo. Ty, co jim sponzoruješ, že ti tady dávají možnost vyhrávat, to je bez mýho dovolení, jako. Prostě. No, si... No to je opravdu teda, to je, víte co, no to je skvělý, no. To je výborný. Ty jsi to udělala. Jdi do háje, já chci booster, aspoň jednou si ho chci využít. To mám ve svém těle někde, ale, no tak tyjo, tak ne, k tomuhle se nevr. To nic, to je nechutný. K tomu se vy nevyjadřujte, jo, děkuju. Nikdo, ani ty, ani já. No ty, ale hlavně ty lidi, víš, to jako by neprobírali v komentáři, jako, jak kdo má nějak, jako... To probíhá. No já jsem se k tomu jenom vyjádřila jednou, no tak teď jdi dost. Tak. Ty, ale to je... No, skvělý. Já chci hrát. Hrát šupostav, vole. Hrát, ne hrát si hrát. Hradu. Na hradu. Postavit si zahradu. Pšt, vole. Hele. Na zahradu dát si kousek hradu. Ty vole. Pískovýho, viď? No. A vymyslet záhadu, ty. To jak s tím rýmovaním, s tím ručením, půjčením, vole. Ano. Jo, konečně jsem se aspoň... No, jednou prostě dvakrát teda udělala ten... No. Ten boost, ten... Co? Dobrý. Booster dvakrát jsem asi už nějak... No, teď si tak třikrát. A to vůbec nevadí. Tak tyjo. Třeba to má blesk a neví, co s tím má dělat, nebo? Jsem nešla jakým směrem táhnout. Tam byly dva na výběr. Do prdele! Tam akorát tak, vole. Tam si táhni, jako. Nemusíš ani hrát, co to jako má být. To není fér vůbec. Ale my máme stejný booster, chápeš? To není o boostrech, ty o tom, že já mám prostě, vole... Ne, já mám dobrý styl. Ty máš, vole, lepší, vole, blesky, vole. Víš co, tak pojďme, vole, vyrovnaně, jo. Vole. Poslední.
Mě vůbec nenechám, ty máš prostě protekci, vole. A piču mám. Na stejný vlně, teď uvidíme, jestli mám protekci nebo ne. Pokud vyhraju, mám protekci, pokud prohraju, byla to tvoje falešná iluze. Ano? No to je chyba, vole, falešná. No. Možná Jako, mi to říct, jako, že schválně hraju špatně, jo. Ty vole, teď se budeme hrát, vole, vidíte, lidičko, to je opravdu, to je složitý, prostě. Kladívko se točí a potom bouchá. No, z klobouku do klobouku bouchlo a vysypaly se penízky. No, šífe. Kámo, to je náročný. Kámo, to je tak náhodno. Jako co s tím mám? Ano, prohoď si desku, vole, debile. Tobě to prohodím. Já už se tady orientuju, já vím, jaký budou moje další 2 tahy, vole. Tak Káť, já jsem... Aha, jsem o hodně bodů, tak nic. A tak furt mám ještě možnost, že jo. Ti dokázat, vole, že umím hrát. No, konečně. Konečně se můžu cítit dobře. Tak co děláš ty, vole? Jdi do... Já vím. Takhle, vole. Hele. No, konečně jsme aspoň o pár bodů zatím, na chvilku. To si teda přidala do toho Já boostroně. jsem ti dala pryč ty červený ty, víš? No a? Proč bys jako nedala? Si to klidně mohla udělat. No, aby si neměla ty červený ty. Nechápu. No prostě já tě dala pryč ty... Ty vole. Neumím mluvit, no, prostě... Prostě autista, no. Takový jako malý magor jenom. To je dobrý. No prostě, ty tam máš jakoby modrý hvězdičky, ale já to vidím jako červený kolečka. A já ti to prostě dávám pryč, aby si neměla ten booster. Aha. No tak ho mít nebudu už, do prdele, vole. Kam to takovej kousek jako reálně, ale Já pokud udělám chybu, tak je výhra tvoje, ano. neuděláš. Ale ten booster jsem tam neměla připravený, takže to je takový jakože... Já to beru teď vyrovnaně, no. Docela, takže dobrý. Já jsem spokojená, jako... GG. Já jsem spokojená. Co je? Nechci. Tady mám furt tam ten event, jo? A nebo tady ten už zas. Ale natáčíš už dlouho. Chýrala bych to k konci být s tebou. Jo, dobrý, já tady jenom si dám poslední jako event. Jasně. Doufám, že ho nepromrskám, když tam mám ten klobouk, ale dobrý, no. Kloboukem budeš mrskat, ne? No. Taky možnost. Ty jo, mohla by mi nahrávat ty karty, ale jako. Karty? No, vlastně jo. Prosím, klobouku. Ano, ano, ano. Prosím. Pomož mi. Ano. Prosím, do prčic. Do prčic? Do prčic? Prosím. Prosím. Sakra. Počkej, já to potřebuji prohodit. Kde je ten blesk teď? No, prosím. To ne, mám 105. Super? Cože? Jakože bych byla první. A mě to vypadá, jako kdyby byla první.
Jo, fakt ty dotyky jsou vidět, jako já jsem se jich nevšiml, že je to skrytý pod mým prstem, to je hustý. No, Aha. tak co bude? Tady je opravdu vidět, že jsem první. No, tak dělej. Šup, šup, šup. Tyhle eventy mě baví, jako, reálně. No ne, jako i kdyby ne, jo, ale jako když víc, tak potom hustý bomby, jako no. Jo, aha, on to udělalo další. Kráso, ty. Pardon, že tady jako prostě, ale ty kráso. Ty vole, jako. Ty píčo, s proměnitím, ty vole. Tak, ale to jako to mám dobrý desky, jo. Ještě jako, že vím, jakoby, co kde kam dát. Tak jako asi jo, nahrává mi to hodně, že jo, ale jako. Máš dobrou herní desku, no? To jako jo, no, ale to mám skoro vždycky, teda popravdě, jako jo. Vole. Akorát se mnou ne. To tak teď jsem v prdeli, jako docela. To tak to jsem opravdu v prdeli, jako co to má být tohle. Čekat. Jo takhle, jakože by. No ty. Jako takhle. No takhle, no jasně. School fit. Cože? Cože mi to tam psalo? Mě tam psalo něco jako school. Něco. Něco. 232 bodů mám. To je ústý, jako ličkové. Že jo. Cože? Jak you win? Cože? Co to tam píše? Co to tam jako mám? Cože to tam mám? Co to jako má znamenat? Já mám jako ještě... Já jsem asi překonal něco a já to mám znova jakoby. Cože, aha. Jako třeba mám nějaký pomalý, teda rychlejší najednou, ale mám tam nějaký... Podívám se záznamu. Jako, já mám znova ty body, jakože možnost, pokusy znova mi tam přidali. Jakoby, Jo. znova ty pokusy další mám prostě. Jakože, tak to je hodně ústý. Teď teda nevím. Teď ty vole, ne, já teď nevím. Komu ty vůbec nevím, jak mám hrát. Já nehraj. Jako, ale myslím si, že jsem hodně dobrá. Teď jako teda. A booster ready a ty už budu ho potřebovat vůbec? Kam? Já nebudu to skinnout, ale... Kam? Jo? Grand? Paráda, nevím, jak to dělá. No. Což má vole. Jako tvůj event, to protože to, ale myslím, že i když potom budu mít přesně takovýhle booster, prostě dobrou desku mít, štěstí, a co mám dělat takhle? A skill? Nebo styl? Je to furt vždycky jako... Oboje. Aha. No, krásně se to zakončila výhrou. Tak teď se uvidí, jestli ještě tady nějaký odměny jsem dostala. Tak jako zas ne, jo, nebo... Jsem nedostala zase žádnou odměnu? To se zas... Souzlí. No jsou zlí. Jsou úplně hrozně zlí. Strašně zlí. Mám 675 těch teda, no, ale... No nic. No ale mám dobrý pocit, jako fakt jsem snad, takže lidičkové, já doufám, že se vám to líbilo, občas jsem možná byla krutější v humoru, to bude vždycky skoro. Možná ještě jako natočím jinou hru, jo, takže neříkám třeba dneska, nebo že ale myslím si, že to budete mít dost často tam, jo, takže protože mi to baví a tak, no, takže no, se mějte hezky a já to tady neumím stopovat, takže jako trošku jsem antitalent v tom, takže já to tady nechám na nauče. A mějte se a ahoj! Já se taky s vámi loučím. Všechny informace a důležité věci máte v popisku videa, případně připravené komentáři. A tady s nějakou tou raketovou myší, nebo co to tady je, tak se s vámi taky loučím. Zapojila jsem se do toho víc, než jsem chtěla. Zatím čego.